A je kolika? 27. Ne, 28. One shot 8, 11.5 a vyrážíme z České republiky na Slovensku. Mise Lublaně 2017. Ano, nejhorší máme za sebou, to znamená vymotat se z Volína. Jo, dvakrát jsme se otáčeli v Volíně, pro jistotu. Tak jsme přijeli rakouské hranice a moc se nám to tady nehýbe. Tak jsme se rozhodli, že mi Iva dá trošku masage, protože mě jaksi jako bolí. To se říká prvotřídní servis. Tak. Musíme si teď pořídit Peugeot 206 a třeba taky dostanete někoho takového v ceně. Sivčou, no. No. Jak to nejde. Hlavně, že Dači udělala reklamu na Solar. To politici. Končí to prst. Tady už začínají i značky. Ne. Je to na dobré cestě. Značky na Lublenc, no. Doprava. Do prdele běž. Kvěle, kam tady doprava? Co to je za cestu? Tak prosím vás, jedeme na této cestě doprava. Jo, byste věděli, jak nás ta navigace jako příjemně naviguje. A doleva teď? Tady jsou někde určitě vlci. Přepočet? Já vůbec nevím, jestli jsme na cestě. Přepočet? Co přepočítáváš? On vůbec neví, na jaké cestě. A už jsme zase, kdyby to nebylo patrné, tak jsme zrovna v tunelu. Já doufám, že ten tunel vede do Slovenska. Já doufám, že ten tunel vede do toho vesmíru, z kterého jsme vyjeli. Všude ukazujou, ať přibrzdíme, že uvidíme jeleny, a ještě jsme žádného neviděli. Podvod! Podvod! Zas další podvod na voliče. Nejezděte sem, v žádném případě. Historický okamžik. První krok na slovinské půdě. Je to jen malý krůček pro člověka, ale považte ten skok pro lidstvo. Takže Lublana den první. Tohle je naše terasa. Jsem si šel dát cígo, samozřejmě kávičku. Iva teda říkala, že tady to počasí je tady každý den, takže cajk. Asi se tady válí noha mezi chorema, tak uvidíme, jak to bude vypadat dál. Sibiř. Kde jsme? Na Sibiři, evidentně. Čančí mi prsty. Takže kde jsme? Tak jsme před Kridamským hradem, který by se dal volně přeložit taky jako před skalní hrad. A je hlavně významný tím, že je to největší skalní hrad na světě a díky tomu je zapsan taky do Guinnessu světových rekordů. A řekni mi ještě, jak skončila jeho historie dobývání. A pokurkové kuři. Kterým toho asi potřebuje trochu víc, tak se snažili ho dobít ten hrad. Všem netušili, že do hradu vedou z druhé strany další tajné kluby, kterými vlastně dostávali obléhaní v hradu zásoby. Takže k tomuto se váže právě historka, že házeli po obléhajících vojacích. Pečené voly a tak, pochoutky, třešně dokonce. No a bohužel tak, jak je velká sláva tohoto hradu, tak je taky velice slavná pověst o tom, jak byl hrad dobyt. A bylo to díky zradě snuhy pána z hradu, který rozhnul světlo tam, kde i císař pán chodí sám. No a tam byl také odstřelen v dělovéhole majitel hradu. Tady to vidíme někde? Ten záchod je vidět tady, přilepený, malinký, tak tam to okýnko. Archant. Asi se ozvalo z cimbuří, když to viděli. Je to v hajzlu. Na pobřeží Jaderského moře. To je jedno z nejoblíbenějších míst pro slovince, které jsou u moře.
vero. Con Italia que no si spaventa, con la crema de barba la mera. Con un vestito gessato sul blu e l'amo viola la domenica in TV. Con Italia col caffè ristretto. Vy? Kde to jsme? Nacházíme se na velmi známém mostě, který je typicky pojmenovaný o čtyřech sochách na každém z jeho konců, Zmajský most neboli Dračí most. Vlevo od Trojmostový je totiž pravá, téměř lázeňská kolonáda. Tak jdem. Jejím autorem není samozřejmě nikdo jiný než Josip Plečník. Where is Rome, Ivy? Tady ne. Okay, but is it in Czech Republic? No. No, it's not. Is it sweet or something? Yeah, it's chocolate with hazelnut. And Bacio means kiss. And these chocolates are so famous because each time you open one, inside there is a love letter from some literature poem. So they sell them in Slovenia, you should get some, they're good. And they're from Perugia, that's why they're called Bacio Perugina. I can take a picture of both of you in Italy. Dřevěný most byl obnoven po požáru v roce 1657. V roce 1842 byl nahrazen novým mostem, navrženým Giovanním No, vidíš. This is Joe. A co myslíš? Ten nebo tyčí. A kde jsme teď? Teď jsme na hradě. A kde to je? Já myslím, že tady. Kam pohoda. Stajmo míra, či držali, kam pomo prašička kali. Hoj ladria, hoj ladrom. Savši je na mene koza, ty boš nám pohlivý gozom. Hoj ladria, hoj ladrom. Podívat se na lublanský škvíné perspektivy. Tak se těším.
Jde vážně. Přišla po z nohy na nohu. Skoči byl na dvor, oj ladria, oj ladro, oj ladria, oj ladro. A vidíme co? Vidíme spousty mlhy. Spousty slovinské mlhy. Kde jsme? Tak jsme konečně našli vývěr v Soče, který byl sice plánovaný po cestě sem, teda do Slovinska. Zvládli jsme ho dneska a myslím si, že to vůbec nevadí, že ho vidíme až dnes. O to víc ho můžeme vychutnat. To čekání stálo za to. Souhlas. Poslední památka, kterou navštívíme, je to tak? Pozoruhodnost na cestě do České republiky. Prašíče kole, oj ladria, oj ladro, oj ladria, oj ladro. Premi duši vám povím, prašička večo bit ne gre. Oj ladria, oj ladro, oj ladria, oj ladro. Tak a tohle Iva dělá už od střeny.